Takže ahoj, já jsem Katka a chtěla bych ti říct, Honzo, že já jsem si koukla na toho Fetyho, nebo jak se to vlastně jmenuje, a je docela dobrý, já proti němu nic nemám. Má docela dobré videa. Prosím vás, přestaňte s tím, že někoho hejtuju. Hejtuješ. Říkáte, že hejtuju, ale já nehejtuju. Pochopte to. Já vím, že máte rádi, když někdo někoho hejtuje, ale já vám tu radost prostě neudělám. Prostě nechci někoho hejtovat. Mě palujou oči. No. Takže prosím vás, přestaňte, že někoho hejtuju. Přestaňte s tím, je to trapné. To vám řeknu rovnou. Neřeknu ti to v reálném životě, Honzo, ale to tvoje hejtování. Seš trapnej. Honza Kupčík je trapnej. Jo, trapnej. Protože říká, že hejtuju Fatyho nebo Fetyho. Já někoho nehejtuju. Tak. Možná se jí neučím točit hry. Nech toho. Seš trapná, Katko, seš trapná. Nemyslím tím nějakou youtuberku, myslím tím mě. Jsem trapná, já to vím. Ahoj. Nebo